Ahoj všichni. Rozuměli jste tématu kladné a záporné strany řezu v našem posledním videu? Pokud ano, můžeme doplnit další průběhy momentu a normálové síly. Zde vidíme již stanovený průběh posouvající síly. Následně lze rychle určit průběh momentu. Dosahuje maxima při průchodu nulou v průběhu posouvající síly, protože moment je primitivní funkcí posouvající síly. Posouvající síla je zas primitivní funkcí spojitého zatížení, ale se záporným znaménkem. To je důvod, proč je při konstantním spojitém zatížení průběh posouvající síly lineární a průběh momentu kvadratický podél nosníku. Nyní vypočítejme maximální moment ve středu pole. Vedeme řez na kladné straně v bodě x rovno L lomeno 2 a zakreslíme působící síly. Vlevo působí podporová síla AZ nahoru. Uprostřed poloviny délky pole můžeme vytvořit výslednici spojitého zatížení. Činí QL lomeno 2. Levá svislá podporová síla je opět QL lomeno 2. Pokud nyní provedeme podmínku rovnováhy v řezu S, dostaneme moment v místě S. Odpovídá ms minus az krát rameno 1 plus r1 krát rameno 2, protože výslednice má stejný směr otáčení jako moment. Na pravé straně je samozřejmě nula. Rameno 1 se rovná L lomeno 2 a rameno 2 odpovídá polovině poloviční délky pole, tedy L lomeno 4. Celkově dostáváme rovnici ms minus qL lomeno 2 krát L lomeno 2 plus qL lomeno 2 krát L lomeno 4 rovná se 0. Pokud budeme pokračovat ve výpočtu, dostaneme ms minus qL na druhou lomeno 4 plus qL na druhou lomeno 8 rovná se 0. Poté dostaneme ms minus qL na druhou lomeno 8 rovná se 0. Nakonec se dostáváme k dobře známému vzorci ve statice. Moment ve středu pole se rovná QL na druhou lomeno 8. Na druhé straně lze průběh normálové síly nejsnáze určit pomocí řezu na záporné straně. V tomto případě normálová síla směřuje doleva, proto platí rovnice. Minus ns minus f rovná se 0 a tedy ns rovná se minus f. V každé oblasti po délce pole, kde provedeme řez, je normálová síla stejná, to znamená, že průběh normálové síly je konstantní. Důvodem je, že tu působí pouze jedno vnější vodorovné zatížení na konci nosníku. Snad jsem vám v necelých 4 minutách pomohl rozšířit si znalosti. V následujícím videu si přehledně vysvětlíme vnitřní síly v konstrukcích s různým zatížením a podepřením.